Takže já vás zdravím. Děkuju, že jste přišli v neděli v tuhle dobu v tak hojném počtu. Něco málo o mě. Jsem Michal, dobrovolníčím v Mozilla.cz, kde pracuji na překladech a stání na stánku, odpovídání na inteligentní dotazy a pomáhám na Mozilla Support. Když tak ještě než začnu, tak včera padlo pár dotazů, jestli budou nějaký trička, jestli je možný získat, tak tu mám tu M-ko a S-ko, tak za inteligentní dotaz na konci můžu předat. Takže máte motivaci. Bude to neúplně jakože Pythonovská přednáška, budeme si povídat spíš o tom, jak se to používá, než o těch detailech a o kódu. Takže z začátku malé zhrnutí, víc než 371 projektů na hlavním GitHubu Mozily, což je github.com/mozilla, je v Pythonu. Potom má Mozilla ještě spoustu dalších účtů, ty projekty jsou roztříštěný i po účtech jednotlivých zaměstnanců, takže jich mnohem víc než 400. Taktéž většina webů Mozily je psaná v Pythonu, včetně backendu, vlastně backend webů Mozily je psán v Pythonu. A ti z vás, kteří používají Firefox nebo Thunderbird, tak se s Pythonem setkávají právě ve Firefoxu nebo Thunderbirdu při aktualizacích, protože o ty se stará taky Python. První projekt, který je relativně zajímavý a mohl by se vám i hodit, je Moz Regression, který vlastně slouží k tomu, aby se našel commit, kde vzniknul bug. Takže když je nightly Firefox, což je vlastně úplně ta nejzabugovanější a nejčastěji aktualizovaná verze Firefoxu, tak se tam bugy objevují a ztrácí. Takže Moz Regression dělá vlastně to, že když víte, kdy tam ta chyba ještě nebyla, a máte jakoby tam tu chybu teď, tak si stačí zadat datum, kdy to fungovalo, datum, kdy to už nefunguje a Moz Regression postupně spouští všechny buildy, ptá se, jestli tady v tom buildu chyba je nebo není a na základě toho určí přesný commit anebo aspoň sadu commitů, kde se ta chyba objevila. K dispozici je i grafické rozhraní, které jsem teda neskoušel. A neměl by problém ho použít i pro vlastní projekty, mělo by stačit ho trošičku upravit, ale v defaultu podporuje Firefox, Thunderbird, Firefox pro Android a teda ještě Firefox OS, který je mrtvý. Tak další projekt je Observatory, který se bude hodit spíš webařům, protože testuje zabezpečení webu, kontroluje různé HTTP hlavičky, jak jsou na tom certifikáty, jaké prohlížeče podporují, je napojen i na nástroje třetích stran a má takovou trošku tvrdší metodiku, kterou třeba se můžeme podívat, jestli by prošel PyCon SK. No, tak máme C-čko. Jo, kontroluje vlastně Content Security Policy a tady nějaké bezpečnostní hlavičky, které vlastně řekl bych, že PyCon SK zrovna nepotřebuje, ale je dobré mít. Tak, teď je tu Balrog, který, jak už jsem říkal na začátku, tak o aktualizaci se vlastně stará Python. Takže jde právě o Balrog, který běží někde na serverech Mozily vzadu, potichoučku, pomaloučku. A umožňuje vlastně hodně specificky ty aktualizace posílat uživatelům. Když chce Mozilla otestovat nějakou funkci, o které ví, že třeba nefunguje s doplňkem, třeba s adblockem, tak může určit, že tu aktualizaci dostane pouze 10% uživatelů a ti uživatelé nesmí mít nainstalovaný adblock. Případně může určovat i, kolika betovou verzi musí mít toho produktu, nebo jde určovat i to procento, ke kterému se ta aktualizace dostane. Jde se s tím pohrát. Generuje vlastně XML-ko, které si Firefox Thunderbird stahují a taky by neměl být problém v případě, že byste měli zájem si ho nasadit na vlastní server. Tak, teď můj oblíbený pontoon, který používáme i my v Mozilla.cz, ve kterém vlastně překládáme. Je to něco jako Transifex nebo Crowdin, což používá většina open source projektů pro překlady.
akorát teda, tak si to vyvíjí přímo Mozilla. Je tam feature quality checks, která je relativně zajímavá a umožňuje vlastně, když mám nějaký zdrojový string a ten zdrojový string má nějaké proměnné nebo nějaké jakoby názvy, které prostě musí zůstat, nějaké zkratky nebo tak, tak když vlastně ten překladatel ten string přeloží, tak a má tam nějaké chyby, třeba v názvu té proměnné nebo v té zkratce, že tam udělal překlep, nebo že mu tam třeba chybí čárka, nebo ampersand, nebo nějaký podobný znak, nebo třeba, že ta věta má začínat malým písmenem, začíná velkým písmenem, nemá končit tečkou, končí tečkou, tak on tu na to všechno upozorní a ten překlad neprojde. Samozřejmě to běží v Django. A co je na něm další zajímavá věc, tak umí navrhovat překlady od třetích stran. Je tam napojený Bing Translator, který trošku funguje, trošku nefunguje. Potom toho umí prohledávat všechny projekty, co má Mozilla v repozitářích a na základě z těch jakoby vytahovat podobné stringy a navrhovat ty překlady. A teďka se třeba uvažuje o tom, že protože ve slovenské komunitě je moc málo lidí, tak se vlastně budou brát, vytvoří se nástroj, který, protože čeština a slovenština jsou hodně podobné jazyky, tak vezme český string, který my přeložíme a udělá z něj slovenskou verzi, ve které by nemělo být zase tolik překlepů, protože jsou to prostě slovanské jazyky, ve kterých se i stejně skloňuje a podobně, a přeloží ho do slovenštiny a Slováci ho jenom schválí, že je vážně v pořádku. Takže by jim to mělo ušetřit relativně hodně času. Samozřejmě umožňuje Pontoon sledovat výkon jednotlivých překladatelů a nabízí i takovou zajímavou feature, která se říká in-page lokalizace. Já ho tu můžu ukázat. No, že vlastně se dají lokalizovat weby, klidně psané v Django, přímo ve stránce a je přímo vidět, jestli to někde přetýká nebo prostě nějak nesedí. Jestli třeba blbne font. No, už máme otázky. Jsem ještě. Oh. Tak a poslední projekt, teda vypadá to, že jsem to sjel hodně rychle. Tak je Sync, Firefox Sync, který vlastně slouží k synchronizaci dat mezi různýma zařízeníma. Podporuje Firefox pro Android, vlastně všechny Firefoxy, které existují. Myslím, že je tam i nějaká podpora Thunderbirdu. Nabízí end-to-end šifrování, takže se ty data šifrují přímo v prohlížeči. A na server nejde ani ten klíč, ani jakoby ta surová data, takže vlastně Mozilla vůbec neví, o čem to je. Na InstallFestu, který byl před týdnem v Praze, tak měl Tomáš Zelina, co stojí teď na stánku, před workshop nasazování Firefox Syncu, takže kdybyste měli zájem nedávat svoje data Mozilla a mít vlastní Firefox Sync nahozený na vlastním serveru, tak měl by být někde k dispozici záznam. Prý to není těžký nasadit. Autorizuje se pomocí Browser ID, což je zajímavá feature, která vlastně vytvoří nějakou cookie, která je sdílená mezi stránkama a na základě téhle cookie tak se zjišťuje identita toho uživatele. Takže může to teoreticky sloužit ke sledování, ale když má Mozilla třeba víc služeb, tak se vlastně stačí přihlásit na jednu a je to přihlášené na všechny, stejně jako to má třeba Google. Tak a já jsem to vážně sjel relativně rychle, takže tu mám výzvu k zapojení se. Protože Mozilla dělá všechno open source, je to vlastně její cíl dělat úplně všechno open source. Teď například koupila Pocket, jestli znáte, je to doplněk pro prohlížeče, který slouží k tomu si ukládat stránky na později. Není sice psaný v Pythonu, ale hodlá ho otevřít po tom, co ho koupila za celkem velké peníze. A bude open source, takže taky si ho budete moct nahodit na vlastní server. A protože je Mozilla open source a vlastně všechno spadá pod Mozilla Foundation, což je nadace, tak tam hrajou určitou roli peníze a snaží se minimalizovat náklady, takže se hodně jede na dobrovolnících. My překlady děláme dobrovolně, podporu uživatelů děláme dobrovolně a i velká část vývojářů je dobrovolná, takže vznikla taková zajímavá webová stránka What can I do for Mozilla,
jestli chcete, tak se můžete podívat. A dá se tady vlastně proklikat k tomu, co by vás třeba mohlo bavit a v čem byste nám mohli pomoct. Když se tu proklikám jak writing code. A jo, Python jsem zase překlik. Jo, tak se tu dá vybrat, že chcete dělat Firefox test engineering, release engineering. Hodně kódu v Firefoxu je generováno Pythonními skripty, což je vlastně ještě jedna věc. Firefox, Thunderbird a vlastně všechny tady tyhle hlavní produkty Mozily, které jsou jakože takové ty větší, tak jsou builděny Pythonem. Jo. Ty všechno se dělá automaticky pomocí Pythonu. Takže můžete se proklikat i třeba k tomu web developmentu. Takže pokud umíte Django, tak můžete pomoct třeba s Pontoonem nebo s webovkama Mozilla.org. A teda... Děkuju. Pokud jsou teda nějaké inteligentní dotazy, tak budu rád, pokud jich bude hodně. Pokud myslí, co se týče toho Firefox Syncu, tak tam si nejsem úplně jistý, protože Firefox Sync upřímně nepoužívám. Ale mám dojem, že je to AS256. Ako hodnotíš tuto otázku? Jak jako hodnotím? A další je, aká je motivace pro tvoju práci? Tak mě to baví. Upřímně jako, je prostě jako hraje to u srdíčka, když můžu někomu třeba odpovědět na nějakou otázku na support Mozilla, nebo prostě jako upřímně mě to i třeba hodně zlepšilo v angličtině ty překlady. Nebo vím, že jsem se dostal do Pythonu právě díky Pontoonu, do kterého jsem se snažil přispívat, když jsem Python jako, to byla španělská vesnice pro mě. Takže jako určitě mi to i pomáhá, co se jako toho IT života týče.